Na zároveň na Patragon, vítám vás u 7. dílu z Warhammeru za malou se temnou čepel. Vítám vás u dalšího dílu, na který jste se jistě všichni a díky sklédnutí, co jsem viděl, tak se vám to muselo líbit a tahle série vás baví, což mě opravdu velice těší. Snad se vám bude líbit i dnešní díl a především vám děkuju za vaše komentáře, za vaše zapojení do této série. Moc mě to těší a víte, že mám rád, když si cokoliv chcete pojmenovat, případně mi poradíte, Patragone, nedělej tohle, změň to, případně by to bylo lepší pro tebe a tak dále. A myslím si, že jsem se v mnoha věcech poučil, nemyslím zrovna v této sérii, ale všeobecně, že díky radám opravdu člověk se hodně naučí. Tak, my si řekneme zrychlenou rekapitulaci. Něco málo tady musím udělat hned takhle z začátku a pak se vrhneme do pokračování. Máme toho strašně moc a potřebujeme se malinko posunout, co se týká tady ještěřích doupat, takže bychom rádi něco málo zabrali. Takže my jsme vlastně minule ztratili Hagraf, což už podle názvu Dragon byl totálně vyplašený a nevěděl, co se děje s touhle sérií, tak se na to musel okamžitě podívat. Ale Dragonku, neboj se, série pokračuje, jenom jsme přišli tady bohužel o tohle kvalitní město a zvěstovatelky Ariel velice dobře znáš. Bylo jich tady tolik, že to se nedalo ubránit s jedným městem a tím, že já jsem prostě začátku chtěl se posouvat dál, tak buď jsme to tady prostě nemohli zabrat, že to nešlo, nebo jsme tady měli krysy, anebo tady prostě máme teď ty Ariel neboli elfky. Bohužel, město hodně dobrý, kdybych měl ještě čas, případně tady nějaký lepší verbovací možnosti, tak by to dopadlo daleko lépe, ale co se dá dělat? Asi bych to neudělal jinak. Možná, jak máte na začátku na výběr, jestli chcete uzavřít tu konfederaci, jakoby vzít to město, nebo vzít si 20 tisíc, tak asi bych to udělal stejně. Pro vás to bylo zajímavější, a pro mě rozhodně taky. A ty peníze jsme potom brali všude možně, takže jsme fakt o nic nepřišli. Kdybych vám zněl trošku jinak, tak jsem totálně nachcípanej, takže chci alespoň nějakým stylem něco natočit, abyste měli na co koukat, než abyste čekali týden, než se z toho dostanu. Dále jsme bojovali proti klanu Ashin. Krysy se nám tady vyrojili, asi ucítili tady kvalitní žrádlo v našich šachtách a nařítili si to přímo do díry vyžlat, kde naštěstí jsme měli Maluse. Ten si s nima, neříkám, že úplně pohrál, ale vyhrál. A klan Ashin teď s náma momentálně řeší nějaký dohody a vypadá to velice slušně. A ke konci videa jsme si dali bitvu s terorem z temných úžin, což jsou piráti. A udělal jsem to z důvodu, aby náš admirál mohl v klidu doplnit armádu Lokirovi, a my jsme mohli v klidu doverbovat druhou kvalitnější armádu. Tak, to je asi všechno. Zkoukneme tady nějakou technologii. Už jsem koukal, že bychom tady mohli dát kazetové projektily, což je síla střelců plus 10% pro šípomety smrtonošů a vozy běžců zkázy, což se nám bude rozhodně hodit. A dále, jak jsem říkal, jakou prácičku tady chceme udělat, tak Herkor, za což ti teda děkuju, i za ty komentáře, jak píšeš stále, tak si chtěl tady pojmenovat Ježibabu, což ti rozhodně udělám. A to ne. Tak, děkuji ti za pojmenování, kdyby si cokoliv chtěl ještě pojmenovat, víš, že si máš napsat. A psal si, že máme moc nestvůr v armádě, což já ve většině případech vždycky stavím třeba dva draky, dvě hedry, a tady ty dvě úplně luxusní medúzy, fakt superový. Je pravda, že možná by stačil jeden drak, jedna hydra, ale já rád stavím nebo dávám na každou stranu jednoho draka, hydru, na druhou stranu to samý. Plus si psal vlastně dvakrát stráže, třikrát pěchotu, myslím si, že to máme poskládaný tak akorát. A draci jsou v pohodě. Necháme to zatím takto, uvidíme v další fázi, jestli se to povede nebo k něčemu to bude. A nebo Lokerovi přidáme to samý. Tak, ještě tam je Domino, který si chtěl pojmenovat svoji druhou jízdu, která mi v další bitvě 100% umře. Což jsou rytíři nicoty. Takže Domino, moc krát ti děkuji za zapojení a za to, že se ti ta série líbí. A nebudeme to zdržovat, jdeme dál.
No, pěkné, už tam to začíná pěkně za začátku. Tak, ztratili jsme kožešiny, no to je super, to je super. Strigoská říše byla zničena, sídlo bylo srovnáno se zemí, máme minus 3000 za kolo, hleď si svýho, nevím co jsem chtěl říct, hledej. Hleď si svého, rychlost výzkumu 100%, ale to je super. No a teď tady začínáme mít ten obrovský problém. Takže my okamžitě... půjdeme sem na naše území. A tuhle armádu si necháme v klidu takhle v pomalým tempu. Za dvě kola budeme mít bránu otroků, nevím jestli to stihneme. Ani asi možná nic vyrobovat nebudeme, fakt na to peníze nemáme teď. A asi... Co ten Nagarond? Ne, konfederaci ještě ne, já doufám, že ještě třeba dvakrát, třikrát prohrajou a jdeme do toho. Dáme další kolo a že by mě teď oblehli. Jo, a dvakrát, na dvou místech, no to je super. Tak to jak mám vyřešit, to vůbec nevím. Já potřebuji se dostat do světla Úsvitu a do Juteka. Do Juteku, Juteka. Sídlo obléháno a díky tomu jsme v pytli. Tak, rozhodně tobě ti dám doplňování ztrát. To se ti taky bude hodit. Tady ta armáda už je komplet, hezky. A za co mě tady budete trestat, což máte rozhodně pravdu. Nemám tady bleskový úder, což zrovna teď by se mi to extrémně hodilo. Ale co nadělám, no? Nic. Jdeme na to. Možná zkusím nejdřív rozbít armádu tady Lokira, než našeho Maluse. Mohl bych to dát v klidu na automat a padla by nám jedna jednotka. Ale vy, abyste to měli zajímavější, aby vás to bavilo, tak zkusíme si tu bitvu odbojovat. Asi budeme mít víc ztrát, protože tady mají zuřivýho Karnosauruse, mají tady zuřivýho Bastiladona a Stegadona samozřejmě a další silné jednotky, takže tohle to bude docela peklo. Ale pokusíme se to. Pokusíme se to vyhrát. A uvidíme. Ruvár. Bitva o Teotikva. To je vždycky, když bych to měl říct strašně rychle, tak bych to možná i nedořekl, jo. Ale Teotikva, to jde. Tak. A rozhodně, my budeme chtít tyhle ty postavy dát dopředu. Protože bych rád rozsekal támhle tu menšinu před náma. Což je prastarý Kroxigor, náčelník skinku, máme to tady dvakrát. A máme tady Lorda Kroaka, mého oblíbence, který je hodně, hodně silný, když ho využijete. Takže tohle je úplná pecka. A teď kam my půjdeme? Buď můžeme vylíst tady nahoru, což by jako na jednu stranu nebylo vůbec špatný, takže to asi uděláme. Dáme všechno sem. Vás si nechám tady vzadu. Ještě někde něco máme? Hydry. Bych zapomněl na hydry. Jdeme. Rozhodně jdeme. A... Počkej. Já se nebudu stíhat. Zase nebudu stíhat, co to tady dá dokupy, jo. Je prostě, to je strašný. Ale... Dělej. Máme tady koneček kotel. No, výborně, já si to ale i tak stejně chci stopnout, podle svého. Takže, tady nám přišla tato armáda, takže my to uděláme velice, velice kvalitně. Takže to dáme někam sem. A vás si zkusíme dát na nějaký ty strany. Což zrovna korzáři, nevím jestli to je ideál, ale...
Je to jednotka, kterou můžeme klidně obětovat, jo? Takhle si to řekneme, jednoduše. Tak, vás nechám tady vzadu, začněte rovnou střílet. Klidně, pojďte sem se připravit. Máme tady silnou pěchotu, což je taky důležitý. Medúzu necháme tady vzadu, máme střelce, takže pojď se připravit. A je to všechno asi, co jsem chtěl. Možná bychom to takhle mohli připravit zase sem. Jedna, druhá. Draky tam máme. A ty se pojď připravit. Pojď sem. Pojď takto a pojď takto. A snad to bude stačit pro zatím, než se tam sformujou. Ale teď bych potřeboval strašně... Pojďte bojovat. Pojďte bojovat. Ty to tady pojď zrušit. Jo, se jsi netrefil pěkně. To vůbec nevadí. Nádherná práce, nádherná práce. Vy to okamžitě pojďte zrušit. Dělej. Lorda, potřebujeme jednoznačně zrušit. A třeba taky hlavně zrušit hodně jednotek, jako ona to není žádná sranda. Není to vůbec žádná sranda. Wow, hezky nám tady kropěj. Hezky nám tady kropěj. Tak, dělej. Kde máme jízdy? Pojď. No, my tady zrušíme i svoje, na to jsme zvyklí. Ale toho lorda pojďte zrušit. Yes! Paráda, okamžitě se stáhněte. Možná byste mohli tady Krogara zrušit rovnou, když jste tady. Hele, klidně ještě nestřílejte, protože střílíte do mých. Víte, že vás mám rád, ale... Okamžitě se stáhnout. No, když se nám povede zrušit Krogara. Tohle to zrovna ani ne. Vykašlete se na to, pojďte zkusit zrušit toho Krogara. Ale Krogar vypadá na to, že by dostal. Otoč se na druhou stranu, když tam ti jede jízda. Se nám asi nepovede. Kašli na to. Stáhněte se. Okamžitě se stáhněte. Trošku to zrychlíme. Tak, pryč. Tohle je na prd. Jak oni jsou v pohybu, tak já samozřejmě zase nic netrefím. Podívejte se, jo, než to tam dojde. No, tak jestli jsem zabil jednoho možná, a to ještě nějakýho odpadlíka. A můžete mi říct, proč nejdete? Jdeme. Malusi, pojď. Trošku si tam nabopni život. Tak, jednoho pošlu sem, druhýho pošlu sem. Zkusíme zachránit naší pěchotu, jestli se to povede. Nádherná práce. Zkus se stáhnout. Já bych ale chtěl ještě vyřešit tohle. Pojďte sem si pomoct trošku. A začněte klidně střílet. Vůbec se toho nebojte. Doufám, že tady netrefujeme svoje jednotky. I na to jsem docela už zvyklej. Tak, trošku se ještě stáhni. Že bych tam vyslal už toho? Tak jdem. Tak jdem.
Je na čase to tady vysekat, ale musíme fakt hlídat naše jednotky. Tak, super, běž tam. Tam nechce ještě jít, sakra. Tak dobrý, tady jsme to vyřešili. Mám docela radost. Trošku se stáhneme. Co máme tady vzadu? Tady máme ty medúzy, sakra. A tebe máme tady. Takhle. No tak to jo. Tak moment, moment. My to tam musíme začít posílat. To znamená, že my okamžitě jdeme kupředu. Tak, střílej. Jednoznačně střílej. A s váma bych rád se zaměřil tamhle na ty létající nestvůry. Klidně běžte rovnou dopředu, klidně běžte dopředu, klidně běžte dopředu, pojď dopředu. Běžte dopředu, běžte dopředu. A jdeme. Všichni jdeme. Ale já se obávám tady toho, sakra. Začni střílet. Tak, tady použijeme nějaký vlastnosti. Použijeme tady nějaký čáry máry od admirála. Asi přijdeme o stráže. A asi si to budu několikrát stopovat, takže mi to odpuste, ale nedá se nic dělat. Acha, střílejte sem. Tak, aby mě teda Domino pak nezabil, musím hlídat tohleto, takže okamžitě se stáhněte. Tady v tady bitvě to za stolik asi nevyužijeme. A poprosil bych skočit sem dolů, začni střílet, pojďte bojovat. A vy to tady zkuste nějakým stylem rozsekat a ty pojď sundat tohle ňoumu. To bychom měli vyřešený. Okamžitě frčte dál. Lokire, kde seš? Tak, výborně tohle máme. Nádherná práce, nádherná. A zkusím vás ještě stáhnout, abyste přežili. A vypadá to, že nám za stolik toho neumírá. Doufám teda, že nám toho moc neumírá. Stáhni se dozadu. Začněte střílet tam na tu druhou stranu. Okamžitě pojďte na druhou stranu. Tak, znova si to stopneme. Takže, ty pojď bojovat okamžitě. Ty to tady pojď trošku takhle počichrat. Výborně, výborně, výborně. Oni mají nejhorší ty, no. Ty, jakoby nestvůry, zvířata. Že mají hodně, hodně silný. Takže mi to tady trošku páchá zle. Tak, výborně. Co je tohleto? Proč jste sakra tak daleko, by mě zajímalo. Kde máme ty draky? Tyjo, Hydra nám to tam schytala. Ale úplně nechutně nám to tam schytala. Tak, výtečně. A bacha na záda. Bacha na záda. Super, super, super. Umírá nám tady něco? Vypadá to, že zatím ne. Pokračujte ve střelbě. Vy začnete střílet tady do toho středu, sakra. Jedem. Nádherná práce. Yes. To je přesně ono. Takže, hele, pojď. Vzlítni.
Tak, zkus tady na ně plivnout, jestli to k něčemu bude. Nádhera, nádhera. Pokračujeme, potřebujeme to zrušit. Co nejvíc, nejlépe. Nejlépe, aby z těch armád nezůstalo vůbec nic. To by bylo úplně, ale úplně ideál. Tak, nádherná práce. Zrychlíme to, ať vás tady zbytečně nenudím. Ale myslím si, že se nám toho povedlo dost. Akorát teda Malus je tady docela dost polomrtvej. Co ta jízda? Jedem. Co je? Doufám, že mi tady nic nepadlo. Všechny ženy, moje milenky a tohle to tady máme, takže to je v pořádku. Těsné vítězství a umřelo nám, vypadá to, že skoro nic. Možná ty stráže, ale to je jenom možná. Lord Croak nezabil vůbec nikoho, což mám radost. A z těch armád jim taky přežilo prakticky prd. Takže teď by bylo dobrý. Možná se vykašlat nějaký dlouhodobější záležitosti u Lokira. Naverbujeme mu čistě jenom nějakou pěchotu a půjdeme je vysekat. A s Malusem případně půjdeme na druhou stranu. Já se tady dám doplnit. A neumřelo nám vůbec nic. No vidá. Ani Lokirovi? Ne. Tak to se povedlo. Tak to mám radost. Nádherná práce. Dáme si doplnit. Jedno kolo tady vydržíme. To vůbec není žádný problém. Tak, super. To vůbec není problém, ale já bych potřeboval i tak Lokirovi tady dát něco dobrýho. Takže bych to viděl, že mu tady dám nějaký střelce a že bych mu tam dal jízdu, bych mu tam strašně chtěl dát. Dáme mu tam mantikoru. A dám mu tady klidně nějaký vozy a tím to pro nás hasne. Příštím kole máme za dvě kola, jo? Tak to ne. Dáme mu tam nějaký elfky. Jedno kolo, hotovo, jdeme bojovat. A rovnou ti tady dám tanec smrti. Tobě helma krakena. Ty tady máš všechno důležitý. Možná schopnost a pálový amulet a body zdraví. To se vždycky hodí. To takhle necháme a tobě, Malusi, je na čase, aby jsme ti tady dali buď náklady na verbování nebo příjmy z nájezdů a pak dáme bleskový úder. Tobě dáme útoky na jednotku a tobě s tím kvalitním kotlem dáme hledač nepřátel. Tak, to bychom měli. Armáda je připravená, já bych tady ještě teoreticky mohl na ní zautočit. Nic nám tady neumře naštěstí. Tak, aspoň trošku jsme je odradili od toho, aby pokračovali. Dám ti tady asi zranění. A necháme to asi takhle bejt u tebe, hele. U tebe dáme zápal. A viděl bych to, že s tebou se pokusím zdrhnout na druhou stranu. Tak, výborně, tak to se povedlo všechno. Všechno se povedlo. U Lokira bychom potřebovali dát bleskový úder, ale tady je docela horší, že on není vůbec potuněný. Ale bleskový úder tam dáme. A pak asi to elfí léčení, to by bylo taky dobrý. Tak výborně, jdeme dál. Stavět nic nebudeme, jsme chudí. Jsme velice kvalitně chudí. Tak, sniči, copak. Vojenské spojenství a ještě ti mám zaplatit, tak to uděláme takhle, co ty na to. No, vidíš to. Víš, že já zase platit za všechno nebudu a ty naše hrátky, které jsme posledně měli, víš, kdo vyhrál, viď? Víš, já si taky myslím. Tak, okamžitě, podívejte se, my už jsme plní. To je masakr. Tak, tohle to dáme rozšířit. Tady si pro jistotu dáme nějaký hradby. A tady s tebou se pokusíme dojít tady k městu. Případně bychom mohli ještě udělat tohle.
Ať tady máme ještě admirála u toho přímo tady v akci. V příštím kole teda tam zautočíme. Zautočíme i tady v příštím kole a myslím si, že to máme všechno tak, jak jsme potřebovali, tak to máme. Ale ty peníze, to je teda zoufalost všech zoufalostí. No nic, koukneme ještě příštím kole na to, na diplomaci, jestli náhodou tam nemůžeme uzavřít nějakou obchodní dohodu. A tohle to jsem zrovna nechtěl. Tohle by ale docela šlo. Že bychom to zkusili ubránit. Neříkám, že to ubráníme, ale nějaký ztráty tam rozhodně dáme. Dáme, máme. Máme, nevím, ale dáme spíš. Kdyby se nám povedlo zabít tady toho, tohohle ňoumu, který má malou zbroj a všechno, tak by se to dalo jako dát. No, ale my máme, ne, nebudeme zbytečně přehánět zase, že to zvládneme všechno bez problému. Tohle to bude hodně těžký. Tohle bude hodně těžký a... naše jednotky bohužel tento proces nepřežijou. Takže bychom to mohli dát sem, můžeme to dát takto. Můžeme to dát takto a můžeme to dát třeba takto. Šlo by to? Já myslím, že jo. Takže tebe dáme sem. A sem. A vás dáme sem. A máme to vyřešený. Je to všechno, je to všechno. Ještě máme tady jednu jednotku. Takže to bychom mohli dát klidně sem. Dáme zahájit. Zrychlit. A třeba se nám poštěstí tady něco zvládnout. Tak, běžte nahoru, ať jste ready. Ať jste ready. Zkusíme to zrychlit. Kdyby alespoň třeba jednu věžku jsme zbourali nebo něco, tak jako možná by se to dalo, ale... kde to vytvořili? Tady jo. Proč jste to vytvořili? Teď je to zbytečný. Ale jo, nějaký ztráty tady děláme, to je důležitý. Nějaký ztráty tam děláme, hele, tohle je super, tohle je super. Střílej, nebo klidně se pojď tady přesunout. Přemístit. Tak, do boje. Kupředu. Pojďte sem dolů. No, teď to začne, no, ale podívejte se, jo. Ty sauří kopiníci jsou prostě milionkrát silnější, jak my. Tady můžeme fakt jenom potrápit jedině. Tohle strana je hodně slabá, to je pravda. My si tady počkáme na to a zkusíme do nich třeba vlítnout. Super. Jsi tady, jo. Já už nemám nic na hradbách, prostě to je... Dělej, les dolů. Les dolů. Tak, střílej. Ukážeme tohleto zrušit. To by bylo super. Zruš to. Jak to vypadá tady na té straně? Tady to vypadá hodně dobře, akorát oni nám lezou tady nahoru. Jo, já si myslím, že toho rozbijeme strašně moc. Nemám to na co použít tady, z tohohle bohužel. Prásk, posílení. Tak, tam už začínáme prohrávat. A zkus vylíst tady nahoru. Nebo případně sem. Kotla. Nagarothi.
Přál bych, abyste se vrátili zpátky, hele. Výborně, tohle máme. Ještě zpátky, okamžitě. Jo, ty korzáři, ty jsou výborní. Ty mám rád. Střílej, střílej, střílej. Zkus tady vylít nahoru, zkus tady střílet. Tady už jsme dostali. Ještě ne, jo. Zkus se zautočit sem. Tady ty jezdci na teradonech, to bychom mohli rozsekat. Plus ještě, jestli nám sem přijdou korzáři, tak by tady šlo něco vymyslet. Tohle je průser, no. Tohle je průser, bych třeba se stáhnout trošku dolů. Rozsekejte to, ale rozsekejte to. Rychle, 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 rychle. A vy tady pokračujte, vylezete nahoru, jo? Dobře. Pokračujeme. Co byste zkusili bojovat proti kohortě? Hele, jo, bychom mohli zkusit ale rozsekat, jestli to vyjde. Musíme to jenom takhle trošku povzbudit, ale potřebujeme ho strašně rychle porazit. Ale vypadá to moc dobře. Ne, vraždíme. Rozsekejte ho, yes, paráda, bacha na záda. Já ho nedoženu. To je škoda. To je škoda, velikánská škoda. Rozsekejte ho, tady byste to taky mohli zvládnout. Vypadá dobře na té pravé straně. A vraťte se zpátky. Už je tady zase? Tak pojď. Tak bych tě mohl rozsekat. Do boje. Jednotky se nám vracej, jako i tak, ty ztráty se nám dařejí tady, jako. Krafu nejsme schopni jim zabít to jejich důležitýho, jo. Tu důležitou postavu. 4. Nádhera, dělej. Třeba bych teď vylíz nahoru. Bacha na záda. Tak, pojďte. Střílej. Pojď bojovat. Co tady ta strana? Můžete ho konečně zrušit. Pojď sem. Mám ještě tady korzáry. Tak, běžte bojovat. Začněte střílet trošku. Jak to vypadá tady? A zkuste se vrátit zpátky. No, uvidíme. Stále ty šance tady jsou, že bychom mohli ještě něco uhrát. Co malýho. Tak co ty tady, budeš střílet nebo nebudeš? Kašli se na to, stáhni se. Tak, vylez si sem nahoru. Špadnul konečně, yes. Jdeme. Zkusíme tady trošku toho vybouchnout, malinko. Paráda, to je ono.
A Dragungu, ty jsi chytrý, jas! Já mám obrovskou radost, kdyby vyhrál mistrovství světa, ale tohle je dobře zahraný. To jsem nečekal, že s takovýma jednotkama bychom dokázali vyhrát. Takže tohle by šlo. Tohle by jako šlo. To jsem velice, velice poctěn, že jsme to tady dokázali udržet. A Dragonku jsem rád, že jsem tu armádu ještě nechal. Tak, Pyrrhovo vítězství, to je hlavní. Měli jsme 584 ztrát a 293, oni 889, jejich armáda je, dá se říct, kaput. A teoreticky jsem mohl Maluse poslat nikam jinam. Ale kdo to mohl taky vědět, že to vyhraju, že? 136 kilů. Ten má hodně kilů teda. Jsem ho tam blbě zaměřoval. Tam jsme měli dát rovnou kopitníky a nedávat tam vůbec korzáry a nic takovýho. A my bychom si mohli vzít i tak 2900 jsme dostali, to je nádherný. Otroci, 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 možná těch 1500 si vezmeme. Teď je tam je Malus, takže ten to vyřeší a půjde rovnou zautočit přímo na ně. Rituál temného věštění zahájen, klan Pestilence. Koukneme teda ještě na tu diplomaci. A pak si zabereme díru vyžlat. Super, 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 super. A dokážeš teda na to zautočit a dobít to? Tady by nám padla jedna jednotka, ale to mě za stolik netrápí. My si to v klidu obsadíme. A tobě tady dáme teda obranu. A dáme ti rovnou něco doplnit, nebo to nebudeme riskovat. Máme tam střelce ještě. Jedno kolo, to jde. Takže tohle máme. A tohle přemýšlím teda, že bychom rozpustili, protože já už na to ty peníze prostě nemám. A je to zbytečný to tady mít. Takže to uděláme takto. A kolik teď budeme? Minus 2300, to docela jde. Shut up, já ti dám takový shut up, že to uvidíš ještě. Teď bychom potřebovali do té zlaté věže sakra se dostat. Jak to vypadá tady? Tady bychom si dali hradby, bych to viděl já teda. Lokirovi jsme dali teda bleskový úder, tak mu dáme odolnost vůči střelám. To se vždycky, vždycky a všude hodí. Džungle bohu můžeme dát rozšířit, no můžeme no, ale... Za 3000, dáme to tam, jdeme dál. Tak, ty jsi zdrhnul, to je super. My teda půjdeme do světlo úsvitu, potřeba bych ještě tu díru vyžlat, sakra. To jsem si tam mohl nechat tu armádu, nebudu se přidávat. A zabrat to, ale to potom zabereme, to je v pohodě. To je to nejmenší asi. Tak, udělali jsme si výzkum, koukneme na diplomaci. Co ty tam, nechceš konfederaci, dobře. A strážci mrtvolesa, taky se mnou nic nechtějí. Válečná horda. A radši se tam šťourat v tom nebudu. Ale klan Pestilence. Obchodní dohoda vyšší. A zkusím si z vás teda dostat třeba 900. Šlo by to? Šlo? Ne. Ne, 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 ne. Tak změna. Vyhlásit vojnu ne. Platby, 1800 bylo pro vás hodně, takže vezmeme 1500. Děkuji. Zkusím vás poslat sem. To vás tam je hodně, ale. Vás tam je teda moc hodně. Tady s nikým neválčíme, to je dobře. A ještě někdo tady je, nebo není? Není tady vůbec nikdo. Flotila hrůzy. Bychom mohli, abyste bojovali. Já jim všem dám tady pokyny, na to jsem nejlepší, dávat pokyny, ale nic nedělat. A zkus zautočit teda sem, jestli to klapne. Tady bychom si mohli dát konečně chrám Hekarty s posádkou. A tady uvažuji nad tím, že bych sem zautočil, ale... Já se obávám, že tam zase tolik posádky není, hele. Tam zkusíme asi doběhnout.
Jo, a tady nám toho umře už daleko, daleko víc. A my to tam asi jenom vyplníme, bych to viděl, protože my chceme jít na tu druhou stranu. Tohle to je úplně k ničemu, bleskový úder. No, hele, zkusíme to asi odbojovat. Krogara zase tady má, jo. Teď jsem ho sejmul, ne? On vlastně prchnul. Oh, jdeme na to. Jdeme na to. Dáme si další bitku. Zlatá věž, bitva o zlatou věž, tu už máme takový deja vu. Máme tady stráže, ty by to tam mohli udržet, máme šípomety, draky, jo, to by šlo. To by docela i šlo. Takže to dáme sem, tebe dáme dozadu. Máme střelce, což je taky dobrý. Takhle. To tam máme. Pěchotu si dáme takhle za nima. Draka sem. Tak, dáme zahájit. Tak co, půjdou do mě, myslíte, nebo ne? Kdyby jsme si mohli vylíst tady až úplně přímo na ten kopec. Celá výhodné místo, ale potřebovali bychom, aby na mě zautočili. Já je zkusím vyprovokovat, jestli to k něčemu bude. Oni si všimnou, ale. Tak co, jdete? A už jdou. Jsem je totálně naštval. Tak střílejte, hele, střílejte. A nebo můžeme to udělat takhle. Zkuste vystřelit. Jestli trefíte, jestli netrefíte, kašleme na to. No, špatný. Tak střílej sem. No, stihneš to. Hezky. A i ta strana bude horší. Tak, pojďte. Tak, moment, potřebuji to stopnout. To znamená, že my budeme chtít, sem ani jako pěchoty za stolik ne. Vy půjdete sem, ty půjdeš taky tady na tu stranu. Ty pokračuje střelby dál, vy to tady střílejte, co to jen půjde. Klidně, začni střílet i tamhle na tu druhou stranu. A my si to tady mezi tím půjdeme rozdat touhle pravou stranou, která bude těžší. Střílíš? Máš tisky. Lokire, poběž. Poběž. Pojď taky bojovat. Střílej. Ty skoč někam, třeba se na tu stranu. Jako něco nám tady padne, to jako je pravda, ale nebude to zas tak strašný. Tak, upaluj. No, obávám se, že tohle to bude docela hardcore. Dobrý je, že tady máme to admirála. To je jediný pozitivní, že tady máme admirála. Jinak nevím, co bychom dělali. Tak, pokračujeme ve střelbě. Zuřivýho Karnosauruse musíme zničit. A pojď sem, okamžitě. Tak, zkusíme to tady trošku bouchnout, což pro jednotky teda není moc dobrý, ale... Sky. Tak, výborně, tohle máme. Mantikorata asi dostane, solidního čouda. To nedá nic dělat. No. Kde máme toho? Draka. Jseš tady, dobrý. Zkus tady znovu nalítnout. A kde mám druhýho? Je tady mezi nima, jo? Super.
Stáhni se trošku dozadu, prosím tě, děkuju. Trošku dozadu se stáhni. Hodně nám tady to asi padne. Škoda, že nemáme nic tady od vás. Tak, zkusíme ještě tady něco hodit. A přijdeme o popravčí. Škoda. Tak, hodíme tam další překvápko. Škoda, to je škoda, to je škoda. Už to tady začíná dostávat krády. Okamžitě pojď bojovat. A začni střílet. Jak to tady vypadá na té straně. A zkus to tady plivnout. Přišli jsme od draka. Ale on tam držel, ne? On měl strašně života, jak to, že nevydržel, sakra. Paráda. Tak flusej, tamhle. On už podle mě nedoplivneš, viď? Jo? O, nic moc teda, nevadí. Pyrovo vítězství, to je hlavní. Kolik nám tady dali killů? Ten Krogar 33, to není tak špatný na to, že Lokir ho měl na starost celou dobu, tak dobrý, no. Šípomety 118 a 51 killů, Manticora 57, činila se, draka jsme přišli, bohužel. Se nedá nic dělat, naverbujeme ho potom znova. No, pěkné. A o dost jednotek jsme přišli. Já chci rozhodně vyplenit. A rád bych se stáhnul. Takže zkusím rovnou si tady něco naverbovat. Jak to viděl. Třeba bych takhle tu jízdu ještě. Necháme to takhle. On se mezi tím doplní. Stavět asi evidentně nic nemůžeme, můžeme schválně kouknout, vypadá to, že ne. A s tebou zautočím ještě v příštím kole. Jako další my si dáme vylepšení, ať už můžeme dávat taky něco lepšího. A dostali jsme se i do plusu, hele. A máme tady proti sobě dvě armády, takže my postupně budeme vysekat každou z nich. Dáme si asi ještě jednu bitvu na závěr. A tím jsme skončili asi pro dnešek. Tak, vylepšení máme. Spojenci vytáhli proti sídlu, to mám radost. A kapacita místního verbování, tohle chceme. A pak chceme i tohle, veřejný pořádek. To se nám taky bude hodit. Tak, pojď. Máme tam všechny. Takže na závěr si dáme poslední bitku. Ne, že se vám to nebude líbit. Bitva o světlo úsvitu. To bychom možná stihli i to vymlátit, plus to město zabrat. By mohlo být dobré. Hlavně, ať mi tady nepadne někdo z důležitých postav. No. A vy jdete odkáď? Odsaď? To je dobrý. To je hodně dobrý. Takže tím pádem ty půjdeš úplně dopředu. Vy tady hold nic neuvidíte. Bohužel. To se nechám zádu. Ani já sám tady nic nevidím, takže jako nebojte se, nemusíte nervovat. Já vůbec nic nevidím. Mám tady ještě střelce. Necháme tady vzádu. Tak, běžte do nich. Tak, tohle máme. Běžte bojovat okamžitě. Vůbec nic tady nevidím. Zkus tam plivnout. Pojď sem. Vy máme ty draky. A na to se vykašlete.
Pojďte se vrátit do bitvy tady. A nebo tohle to pojď zrušit. Tak, to by mohlo být dobrý. A rovnou tady zkusíme použít něco takového. To jsem nechtěl. Tak, super. Tohle by šlo. Klidně pojďte bojovat. Pojďte střílet. Kde máme ty draky už? Vykašli se na tohle, to je zbytečný. Fakt je to zbytečný. To jsi to zrušil, jeden útok. Nádhera. Nádhera, nádhera. Co ty tady? Ty už se proměnil konečně. Tak, armáda jim zdrhla, což je důležitý. Tak, super, rychle zrušit. Jak to tady vypadá? Už nám konečně jdou, mám radost. Klidně se stáhněte a já půjdu asi s Malusem do nich. Výborně, výborně, výborně. Takže pojď. A Maluse, já pošlu rovnou dopředu, ať si tam jde hrát. Tak, začni střílet. Tady klidně zůstaň, začni střílet. Co je tohleto? Jo, to je jejich postavička. Pěkné. Ale tohleto se mi fakt extrémně nelíbí. Zkuste je spláchnout. Nějaká švanda. No, vidíš to. Pak, že to nepůjde. Já ti dám mě tady otravovat. Kde seš? Tak ale děj už, děj. A běžte se připravit, běžte tady dozadu, vy okamžitě pojďte dopředu, ty pojď taky dopředu. Dopředu a začni střílet. Zružo, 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 to bude rychlý. Kde máme toho? Krogar je tamhle za... ne, to není Krogar. Aha, dobře. Mě neposlouchá vůbec, Malus. Tak, začni střílet. Já tady zkusím použít tohle. Tohle máme rádi. Nádherná práce. Tady zkusíme ještě trošku to odbouchnout. Wow, hezky. Je nádhera tohleto. Začni střílet, začni střílet, začněte bojovat trošku. Do boje, do boje, do boje, do boje. A co vy tady děláte? Začněte střílet. Super, Malus to zvládnul sám. Už tohle zjízeného blázna nám trošku počochrat. Super. Tohle má význam, oni ti furt prchají, hele. Běž to vyřešit tady na tu stranu. Tohle je co? Bacha, bacha, bacha. Stání se, pryč. Tak, do boje, do boje, do boje. Hele, Malusi. Začínáš tam mít jako problém docela, just ne. Tak, pokračujeme. Tak, potřeba bych tady s ním
použít ještě nějaký věci, ale ono už se jim to rozpadá. Úplně v pohodě. Nádhera, to je ono, yes. Vůbec jste nic neviděli, což je mi líto, ale... Malus je fakt OP. Škoda, že tady nebyl nějaký větší prostor, abych vám to mohl ukázat, no, co už. Taky dobrý, ale hodně dobrý. Hezky. Malus ten jede, to je zvíře. To je normální zvíře. Tak, těsné vítězství. 187 ztrát jsme měli, o nic jsme nepřišli, málem o medúzu, ale doufám, že tam stále bude. A my si asi to město rovnou zabereme. By mohlo klapnout, ty draci, bohužel, ta jízda se povedla docela, ta tam něco málo pobyla. Malus 69 nakonec, stráže 77-60, jako proti těm ještěrům by bylo lepší jich mít třeba 3-4 teda. My si tady v klidu doplníme pro jistotu. A asi rovnou, jestli nám to tady dovolí, tak na to zautočíme. Padne nám medúza, jo. No, budeme to hold muset obětovat. Nedá se nic dělat. Milenka stále žije, to je důležitý. Tak, dáme obsadit. Takže máme další město u sebe. Pak si zabereme tohle. A mezi tím Lokir, ten se připraví a půjde směr chrám Lebek, prokletá džungle. A mohli bychom hned za začátku v příštím díle si zabojovat proti Kolkovi. Což rozhodně Kainův varpový meč se nám bude hodit. Tak jo. Já doufám teda, že se vám dnešní díl líbil a uvidíme se zase příště. Ahoj.